Ahoj, dneska jsem si vytáhl na test na kopec karbonový bike od CTMK, Model Point. Je to endurový bike na 27, kompletně karbonový se zadní stavbou, moc pěkná věc. Bike kolem 80 tisíc, úplně neuvěřitelně vybavený, moc pěkný komponenty, teleskop sériově, samý pěkný věci, vidlice Pike, Fox tlumič Kashima, kolo se ví fakt hezký. Čeká mě na něm ještě svezení na pořádných kopcích, na který se fakt těším, a vy se o něm víc dozvíte v následujícím Dirtbikeru.